Čaute lidi u dnešního videa. Po dlouhé době je tady se mnou Teen Hamster a není to jenom na mě. A nebudeme chodit kolem horké kaše, dnešní pohádka se jmenuje Kterak Dimetrodon hledal sport. Jednoho dne se pan Dimetrodon Ondřej, což byl jinak velký pracant a seriózní osoba, vydal na pravidelnou lékařskou prohlídku. Ne, že by mu se tam nějak chtělo, nebo ho něco přímo trápilo, nebo tak něco, ale doba nazrála a už byl v čekárně a doufal, že to bude jenom nějaká formalita. No jo, no, mumlal pan lékař, když se koukal na výsledky. Tak je to v pořádku, můžu jít? Ptal se Ondřej. No. Nejdřív mi řekněte, co děláte za sport, nedal se odbít praktik. Jako co sport? No jasně, že nic. Ani nerozeznám fotbal, já nevím, od golfu. No, lékaři se to nezdálo ani za mák vtipné. Podívejte, když odhlédnu od toho panděra, tak je tady nadváha, vysoký tlak, vetchozrakost a hlavně útrobní tuk. Slibte mi, že se za týden stavíte a dáte mi nějakou dobrou zprávu, že jste se vrhnul na sport. A víte co, napište mi to do online systému, který jsem nedávno zavedl. Jo? No a tady vidíme pana Dimetrodona a všimněte si hlavně toho hřebenu, který má na zádech, který v našem příběhu ještě bude hrát důležitou roli. No, milé děti, Ondra vylezl ze dveří jako ve snách. Doma si na internetu našel něco hrozného o útrobním tuku, který, jak zjistil, nyní tvoří asi 22% jeho tělesné hmotnosti. No, ale jo, tak jo. Asi potřebuji, aby mě někdo trochu pošťouch. Na žebřík nevylezu, do schodů se zadýchávám, autobus nedoběhnu, kolena mě bolej, no tak tedy dobrá. Říkal si v duchu Ondřej. A hned se vydal do obchodu se sportovním náčiním, aby zmapoval situaci. Prodavači se sice nenápadně ušklíbali, protože takových rychlo sportovců už jistě pár viděli, ale jinak byli úslužnost sama. Čím pak můžeme posloužit, vážený pane? No, potřeboval bych něco, čím bych rychle vyřešil útrobní tuk. Šel na to náš hrdina bez okolků. Aha, no tak, můžeme zkusit bicykl, zde jich je pár na výběr. No, milé děti, Ondřej se nedokázal vysápat ani do sedla. Nedosáhnul na šlapky. Byl nakonec rád, že neudělal v obchodě nějakou škodu. Ještě, že někoho z prodavačů napadlo, že to může zkusit s koloběžkou, že to už dávno není jenom pro děti. A tak si tedy ke koloběžce ještě přikoupil helmu, hustilku a chrániče kolen a loktů, jen tak pro jistotu. No a o víkendu se hned vydal na dlouhou okružní cestu, která mimo jiné vedla k rybníku blízko Černovic u Tábora. No, musíme rovnou říci, že jeho hřeben na zádech mu na koloběžce dělal spíš potíže. Těžko držel balanc a když foukalo ze strany, tak byl často na zemi. A to nejhorší mělo teprve přijít. Když míjel rybník, koho to nevidí? Spolužáka Spinosaura Honzu. No, ne, že by ho na základce přímo šikanoval, to ne, ale utahoval si z něj při každé příležitosti. Tedy, aby bylo zřejmé, Honza si utahoval z Ondřeje, ne naopak. No a Ondra si právě teď přál být neviditelný. A o to víc byl nepřehlédnutelný. A Kuba hned začal volat. Heleme se, koho to sem čerti nesou? Snad to není nemehlo Ondřej. A na čem to jedeš? A ta helma a ty chrániče. Hele, nedělej drahoty a skoč šipku do rybníka. A aby toho nebylo málo, partička velociraptorů, která se tu taky potloukala, si hned přisadila.
A pane, nemohl byste nám přitáhnout tamhle ten paddleboard, co nám uplaval na druhou stranu rybníka? Na nás je to moc daleko, ale takový borec jako vy se tam dostane raz, dva. Ho, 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 ho. No a tady vidíme Spinosaura Honzu. Všimněte si, jak se vytahuje. Taky má na zádech hřeben. Takže jsou si s Dimetrodonem dost podobní. No, Ondřej byl jako ve snách. Ještě k němu zavanula vůně hranolek z bufetu a vypadalo to jako, že ho raní mrtvice. Dokud o útrobním tuku nevěděl, tak si nic nepřipouštěl. A teď na sobě vidí příznaky všech možných civilizačních chorob. Ale jo, tak jo, cože jste říkali, s čímže to chcete pomoct? Snažil se odvést pozornost a změnit téma. No, tamhle ten paddleboard, kdybyste byl tak hodný. No, Ondra do rybníka neskočil, ale pomalu slezl po schůdkách a už se pachtil na druhou stranu. Tuk ho nadnášel, tlustá kůže bránila prochladnutí a vztek mu dodával sílu. Občas se musel trošku zaměřit, vyhnout se plavoucím větvím a už byl u paddleboardu. Chňapnul po něm oběma rukama, v podstatě ho stáhnul pod sebe, než by se na něj pokoušel lézt a tím se ještě strapňoval. A v tom se to stalo. Zadul vítr, hřeben na zádech, který mu dělal na koloběžce tolik potíží, zafungoval jako plachta. Šup! A byl úplně na opačném cípu rybníka a pak zase foukal z druhé strany a šup, už byl zase u bufetu. Honza i velociraptorové se zmohli na jediné slovo. Respekt! A tak se Dimetrodon stal hrdinou dne a celé letošní koupací sezóny. Na rybníce trávil každou volnou chvíli bez ohledu na počasí. Nabyl ztracenou rovnováhu, pořádně se opálil, osvalil a na poliklinice dostal diplom Transformace roku. A to je, milé děti, pro dnešek všechno. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček a těšíme se s vámi na viděnou, naslyšenou u další pohádky. Ahoj! Čau.